Jo, tak jak to zhodnotit, no, tak byli jsme nějakým způsobem na rovný připravený, 3-0 prohra, myslím si, že dva góly jsme si dali skoro jakoby sami, měli jsme tam nějaké šance, měli jsme 4-5 šancí, asi jsme ji udělali z gólmana muže kola, si myslím, nemyslím si, že jsme byli horší, na balonu jsme byli určitě lepší, oni stáli vzadu v bloku, samozřejmě ofenzivu mají velmi dobrou, ve třech tam prostě vždycky vyjeli a jak říkám, no, z těch tří gólů jsme jim jakoby dva dali sami. Škoda, že jsme byli komplet, na to si úplně jako nechci stěžovat, ale samozřejmě, kdyby hrál Lafy, Kuba Totu a Martin Miklíků, nebo mohli být k dispozici, tak určitě by to bylo pro Roudné složitější, protože pokaždý, když na nás nastoupili, tak většinou mimo asi Volgemuta vždycky hráli komplet, takže to je takový zkreslený, jestli teda opravdu jsou lepší nebo nejsou. No. Tak jak bychom zhodnotili svým utkáním? Jeli jsme do Lešinka, který má dvě utkání vítězný a má sílu ofenzivě a my jsme se na to celý den připravovali, tak aby jsme tady uspěli. Jo. To se nám hlavně v prvním poloce podařilo, i když do toho utkání domácí jako vstoupili lepší, byli aktivnější, vypracovali si gólovku, sice po naší individuální chybě, ale my jsme v zápětí dali góla na 1-0 a druhý do třetího góla jsme potom dali z breaku a myslím si, že za první poločas jsme to zasloužili, protože naše efektivita byla lepší než domácí. No.